My jsme dneska do zápasu šli s tím, že chceme získat 3 body. Bylo to pro nás taková příprava na playoffy. Věděli jsme, že přijel dobrý soupeř. Bohužel ten zápas z naší strany nebyl úplně, úplně dobrý. Dostali jsme se do vedení hned nekoncentrováno, za 6 vteřin vyrovnáno, potom zbytečný faul. Když jsme vedli 2-1, zase gól na 2-2. Pak pozitivum to, že jsme to ve třetí třetině strali na svou stranu. Tak my jsme samozřejmě po utkání zklamaní. Na ten zápas jsme se poctivě připravovali. Myslím si, že se nám dařilo hrát to, co jsme chtěli, a prostě drobná, nebudu říkat ani chybička, ale spíš taková jakoby nehoda. Kdy Kotouč byl chycený ve vzduchu a soupeř to zužitkoval, nastála 3 body, ale takový hokej a my nemůžeme hráčům tady z toho pohledu vyčíst jedinou výtku za ten zápas, takže po této ztrátě spokojení, samozřejmě bez bodu, takže v tomhle zklamání.